pojď. Pojď, Miky, pojď. Přední rok, máš to uderu, toho má. Nohou, nohou, připrav si nohou. Připrav si nohou. Obžalany, dobře. Zadní ruce. Ruce nahoře, Mikuláš. Ruce nahoře. Máš nohy. Ne nad něj, do něj. Nebo. Ruce nahoře, ruce nahoře. Sleduj ho, sleduj ho. Ruce nahoru. Pojď do něj. Pojď do něj, pojď do něj, neboj se ho. Ruce. Ruce je obsa. Ruce nahoře, Mikuláši, ruce nahoře. Dvě techniky, Lany, dvě techniky. Začínej otočkou. Dobře. Miky, noha. A dvě techniky, Lany, dvě techniky. Noha. Výborně, výborně. Noha, připravená noha. Ruce nahoru, noha připravená. Noha. A dvě techniky, dvě techniky. Ne, ruce, noha musí, to je ono. Ale něco zatím ještě. Máš nohu a ruce nahoru. Přední připravená. Sleduj ho, ruce. Dobře. Pojď mi ty rozejšle. Přední, pojď, nohou začni, ne rukou, nohou. Dobře, ještě. Zadej to, zadej nohou. Nerozbíš. Jdi do toho, když do toho jdeš, tak pořádně. Připravená noha na jobca. Připrav nohu. Připrav nohu, něco zatím, něco zatím. Dobře, dobře, Lenny, pojď. Něco zatím. Dobrý, dobrý, ještě jedno kolo.